Hele, kolegové, mají stejný reklamy jako my, musí to být ale bohatá firma, předjetě. Máš pravdu, taky asi vezou stříkačky proti vším. Pozdrav je. Čau. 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 Přidej trochu, šlápně na to. Hele, sprej bombičky. Nerozumím ti. Řekni mu to. Bombičky proti hmyzu. Jak se s tím stříká? Je taky veze. Co to blávolíš? Vůbec ti nerozumím. Hele, tak jedete do Francie, to máme stejnou cestu. Poslyšte. Musíš řvát, jinak tě neuslyším. Mohli bychom jet spolu až do Marseje. Neslyším sice ani slovo, ale dej si pozor, těm tvým posunkům rozumím. Ne, tak jsem to vůbec nemyslel. Cože? Říkám ti, že jsem ti nic nemyslel, jsi hluchej. Já, že jsem teplej? Co si to dovoluješ, ty klacku? Oh, řekni, že jsem teplouš, podívej se na ně, na cucáky. Zavři na chvíli zoba. Jen zastav a já vás zhluba vytáhám za uši, abyste lepší slyšeli. Já nás půjdu láhve od vokurek, srabe. Abych ti jednu neumalil rovnou mezi panovi. Já tě zabiju. Zabiju tě, ty hajzle. Pust mě na ně. Tak neplásni. Máš peka štěstí! Štěstí máš ty blbčinem pupkatej!